Vítejte u dalšího pražského tématu. Tentokrát si budeme povídat o funkci primátora hlavního města. Jaké jsou jeho povinnosti, jak vypadá jeho rezidence a kdo si poprvé na svůj krk nasadil primátorský řetěz? To vše se dozvíte už za malou chvíli. Dobrý den. Primátor hlavního města je nejvyšším činitelem v pražském zastupitelstvu. Vykonává zároveň i funkci hejtmana kraje. Jeho hlavní úlohou je zastupovat město navenek. V České republice patří mezi hlavní povinnosti primátora především reprezentovat město navenek. Ta část reprezentace tvoří tak 1/3 ty práce a to je vlastně 24/7, jinými slovy, že to je každý den. A od rána do večera, včetně víkendů. Jsou víkendy, kde máme 3 nebo 4 akce a ty jdou až do noci. Takže nemáte žádný volný čas, nemáte žádný soukromý život, ale to je ta daň za tu funkci. Primátor hlavního města Prahy je nejvyšším činitelem zastupitelstvu, který zároveň vykonává funkci hejtmana kraje. Nás ale zajímalo, jaké má primátor pravomoce po právní stránce. V České republice máme systém kolektivního rozhodování, kdy tu výkonnou moc mají rady a ty nejdůležitější pravomoci zastupitelstva. V některých evropských zemích rada jako kolektivní exekutiva neexistuje a existují systémy silného starosty, jako je to například na Slovensku, ve Francii a tak dále. A co si o nastavení stávajících pravidel myslí současná pražská primátorka Adriana Krnáčová? Vlastně primátor má jenom tu odpovědnost, ale ve své podstatě má stejná práva jako jakýkoliv jiný radní. Co se týče pravomocí, které bych přidala primátorovi, já si myslím, že přímá volba by bylo řešení s tím, že by si primátor mohl přivést svůj vlastní management, to znamená vlastní radní. Mezi pravomoce pražského primátora patří také možnost zrušit usnesení rady, a to v případě, že ho považuje za nesprávné. Adriana Krnáčová tak učinila za uplynulé 4 roky jednou, konkrétně letos v únoru, kdy pozastavila rozhodnutí rady týkající se proměny magistrály. Je to naprosto ojedinělé. V podstatě se to nestává. Já bych to byla udělala vícekrát, ale opět zase jednou říkám, ohrozila bych tím koalici. Byla nějaká usnesení, několik usnesení, které jsem si myslela, že bych nejraději pozastavila, ale vzhledem koaličním dohodám prostě to nebylo úplně vhodné. Pražský primátor je také jedním ze 7 držitelů klíčů od korunní komory, níž jsou uchovány české korunovační klenoty. Natálie Forsterová, Televize Praha. A teď trochu historie. Řetěz primátora hlavního města Prahy visel při slavnostních příležitostech pokaždé pouze na mužském krku. Už nějakou dobu ale zdobí ženskou hruď. Současná primátorka je historicky první ženou, která si zlatý řetěz z konce 19. století na krk nasazuje. Symbol majestátnosti a úřadu pražského primátora, zlatý primátorský řetěz. Pojďme se podívat, kam až sahá jeho historie, komu a kdy zdobil hruď nebo proč se třeba vůbec nepoužíval. Ale hezky po pořádku. Používání zlatého primátorského řetězu s medailí s městským znakem při slavnostních příležitostech se vyvinulo ze středověkého obyčeje, podle kterého státní i městští hodnostáři a úředníci, kteří měli právo na vlastní úřední pečeť, nosili pečetidlo na řetěze na krku jako odznak úřední hodnosti. S nápadem, aby nejvyšší představitel města nosil zlatý řetěz, přišel vůbec poprvé v roce 1896 tehdejší starosta Prahy Čeněk Gregor. O rok později byly přijaty návrhy. Zvítězil ten od architekta Antonína Balšánka. Že si starosta může pořídit řetěz ze zlata, odsouhlasil i tehdejší císař František Josef. Mezi zlatníky a klenotníky pak bylo vypsáno ofertní řízení. Práce se nakonec ujal císařský a královský dvorní klenotník Ruml. Zavázat se ale musel k tomu, že už nikdy nevyrobí stejný. Výroba trvala asi 5 roku. Důraz kladli v roce 1896-1897 na to, aby řetěz byl zhotoven ze zlata vytěženého v Čechách, aby v něm byly české granáty a žádné jiné drahokamy a aby byl zhotoven českou prací, čili prací českých zlatníků.
To a další informace se nacházejí ve složce, která je uschována v archivu hlavního města Prahy. Je v ní asi 300 dokumentů a dokonce i účet za zhotovení primátorského řetězu. Ten je ze 4. srpna 1898. V zápěti byl řetěz vysvěcen v arkýřové kapli staroměstské radnice a jako první se jej ujal starosta Jan Podlipný, po něm pak všichni starostové až do vzniku samostatné republiky. V roce 1919 řetěz jako atribut starého rakušáctví putoval do městského muzea. O 3 roky později po vzniku Velké Prahy si jej však na krk opět nasadil primátor Karel Baxa. Z medaile však bylo vybroušeno a vyhlazeno poprsí Františka Josefa a nápis o něm. V této podobě užívají řetěz s medailí primátoři hlavního města dodnes. Když přijímáme prezidenty anebo prostě vysoce postavené oficiality, tak samozřejmě je to takový projev takový ty majestátu toho města, hlavního města, takže tam to patří a když to je to zkombinované ještě s hezkými šatami, tak to vypadá celkem sexy. Současná primátorka je vůbec první žena, která tento řetěz vážící něco málo přes 909 gramů používá. Delší dobu, když to máte na krku, těch málem 1 kg kovu, tak začnou bolet záda, ale za tak 20-30 minut se to dá vydržet a je to celkem hezký řetěz. Tento vnější znak primátorského úřadu se používá při významných příležitostech, jako byl například i pohřeb prezidenta Masaryka. Unikátní zlatý šperk se po použití pokaždé vrací do městské pokladnice. Je povoleno jej čistit, ne však na něm provádět jakékoliv úpravy. Jeho hodnota je nevyčíslitelná. Pokud by jej však zlatník vyráběl dnes, jen jeho zhotovení by vyšlo na téměř 6 milionů korun. Lenka Castillo, Televize Praha. V závěru našeho pořadu vás vezmeme do rezidence pražského primátora. Ta je součástí budovy Ústřední knihovny na Mariánském náměstí. Ve 2 patrech skrývá nejen nádherné reprezentační prostory, ale také byt, který jako jediný obýval první pražský primátor Karel Baxa. Přesně před 90 lety byla v nové budově Ústřední knihovny vybudována rezidence primátora. Ta patří mezi jeden z nejzachovalejších exemplářů uměleckého stylu Art Deco, který se v těchto prostorách podařilo zachovat v téměř netknuté podobě. Byť tyto prostory se jmenují rezidence primátora, tak primátor zde sídlil skutečně pouze ten první, pan Baxa, a ostatní primátoři už v rezidenci nežili, nebydleli. Je to spojeno i s tím, že provoz této rezidence, tedy té původní, vyžadoval velký personál a mnoho služebnictva. Počet lidí, kteří museli obsluhovat kuchyň a další zázemí, se odhaduje mezi 11 až 17 zaměstnanci. Rezidence je rozdělena do 2 pater, mezi kterými se mohou návštěvníci pohybovat proskleným výtahem. Od hlavního vstupu až do posledního patra se můžeme svést opravdu krásným proskleným výtahem s koženými sedačkami, kde se pohodlně sveze až 4 pasažéři a tento výtah už je repasovaný, není to úplně ten původní, ale je v podobném stylu a myslím si, že krásně dokresluje celou atmosféru rezidence. Zatímco se v horní části rezidence nachází byt, ve kterém občas bývají ubytované vzácné návštěvy, spodní část slouží k reprezentačním účelům. V tom prvním patře jsou ty nejhonosnější reprezentační sály, včetně velkého recepčního sálu, kde stojíme právě teď, včetně hudebního salonku, včetně zimní zahrady, dámsko-pánského salonku, kuřáckého salonku, citronového salonku, pasáže. Tyto prostory i v současnosti slouží k přijímání vzácných návštěv, konají se tu slavnostní akce nebo tiskové konference. Veřejnost je rezidence primátora běžně nepřístupná, navštívit ji tak můžete pouze na pozvání nebo v rámci dne otevřených dveří. My zpravidla pořádáme den otevřených dveří primátorské rezidence 28. října. Letos dokonce uvažujeme, že bychom to i nepatrně rozšířili v souvislosti s tím výročím. Jinak tato rezidence slouží k mnoha reprezentativním účelům, takže se sem veřejnost na pozvání může dostat poměrně často, protože tyto prostory hojně využíváme právě k organizaci nejrůznějších společensko-kulturních událostí. Navštívit rezidenci primátora tak bylo možné i během oslav 100 let vzniku Československa 28. září. Jaroslav Šetlík, Televize Praha. A to je pro dnešek vše. Už brzy budeme vědět, kdo se na další 4 roky stane novým pražským primátorem. A pokud se chcete na jeho výběru podílet, běžte 5. a 6. října k volebním urnám. Brzy na viděnou.